Vážené dámy a pánové, spoustu z vás mi píše, že vám vadí, že obrovské množství Ukrajinců teď během svátků zase jezdí na dovolenou na Ukrajinu, přestože mají tady status uprchlíka a využívají tady různé výhody. Ukrajinci si jezdí domů na dovolenou, užívají si tam a já chudáček Čech musím tady trpět v zemi, kterou vyžrali Ukrajinci. Opravdu jsme schopni závidět i lidem, kterým Rusové zabíjejí blízké a ničí jejich domovy. Tak jo, v Česku žije přes 500 000 Ukrajinců. Dočasnou ochranu má skoro 400 000 lidí. Ano, část z nich občas jezdí domů, ne protože by tam bylo bezpečno, ale protože tam mají rodiče, děti, partnery, protože nevědí, jestli je uvidí ještě někdy. Tohle není dovolená. Tohle je cesta do země, kde vás v noci budí sirény, kde se výpadky elektřiny berou jako normální stav a kde žijete s vědomím, že raketa nebo dron může přiletět kdykoliv. Ano, i tam jsou restaurace, obchody, kavárny, stejně jako v každé válce v dějinách se lidé snaží žít dál. Sice jsou každý den podnikány smrtelné útoky, lidé se z fronty vrací zmrzačení nebo vůbec, ale snaží se žít ve městech po celé Ukrajině. A víte, proč se ti lidé nevrátí natrvalo? Protože část jejich země je okupovaná, protože jejich domy už neexistují, protože města jsou přeplněná lidmi, kteří utekli z míst, jež ruská armáda srovnala se zemí. A protože v zemi, která se brání agresi, se nestaví nové byty. Všechno se investuje do obrany. My jezdíme na dovolenou k moři. Oni jedou na pár dní domů, často pod ostřelováním, bez tepla, bez proudu, aby byli se svými blízkými, a pak se vrátí zpátky do práce, do škol, do země, kterou nevyžírají, které se vyplácejí. Podle oficiálních vládních statistik jen ve třetím čtvrtletí roku 2025 odvedli na daních a odvodech přes 8 miliard korun. Takže jinak, nejezdí si domů užívat. Domova blízcí pro ně mají takovou cenu, že i přes ruské útoky a velké riziko je chtějí vidět a dovést jim dárky za těžce vydělané peníze. A takhle to přece má být, ne? Sdílej tohle video, ať se ví, že tohle je postoj jen pár bezpáteřních jedinců, ne Česka. My stojíme za Ukrajinou.